120. Okay. Nemáme na loadout, ale to budu, ne? Ty už jsi byl vevnitř, jsme vej? No jo. Vy ještě ne, nebo co? Ne, jako, že tu, ty jsi si byl. A už jsi tam byl, nebo ne? Dostal jsi tam? Byl, ale... Vypnout. Nad nami. Kurva. No, ne, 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 ne. Ne, do piči. A jsem v piči, ty vole. Pojď, pojď, musíš jednou přeskočit to. Jsi mě zmačni tam to vysílat. Jaj, sorry. Ona už je ta voda bez elektriky, víš? Stále je tam elektrika. Stále je tam elektrika, kámo, já jsem to stlačil a... To je jebat. My skápeme na takovou takovou peči. Trošku má rozhoř. Trošku po piči, no. To je zajebali teď. Mám muničku, jo? Vzal jsem ti tu muničku. Mm-hmm. Beru armor box, jo? Ještě. Ta voda nás skoro zabila, že taky, kámo. Chcete, to, chcete vyskúšať MCVčko? Ne, ne, co, děkuji. Ale naozaj, že dobré MCVčko. Vyskúšaj toto. Pojď si vzít platy, prosím tě. Jo, jo, mám. Či? Jsou tady dělali branding, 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 jsou tady. Nevím, kde. Jsou vzadu. Dám je? Granáty, bacha, jsou tady. Kde? Zatím. Chci poslouchat, vlevo jsou za dveřma. Spíš, že si to... Můžeme prachy, pojďte na jufko. Prachy u shopu. To je jo. Bo se mi to, já to mám tak poskladané, ale dobře si myslím. Pusťte to jo. Jdeme sem. Jo, šef. Jasně, šef, jdeme. To ne, šef, já jen říkám. Na Marku, nahoru. Za trašta budu trát gosti. Ne, no. Můžu, ale nemusíš, že? No do piče. Kámo, já se z té klavesnice poseru, ty vole. Nevidím nikoho. Vadí. Ty vole, jako. Mrtvá lobby, kámo. Fakt, jako. Toto jsou goldi, takže oni budou kempit jenom. A čekat na umístění. Tam nevíš? Se fajtě. Přesně tak. Tak můžeme i my tak robit, no.
Jak jde zona? No, jsme jako... Ona bude zona vprostřed. Typek. 10 metrů, to je škoda na boju, vole. Jo, jo. Ale možná tam predsko, keď sa budu byť, hodiť. No, nebiju sa tam, ale stále tam je. Keď pôjde, tak môžem predsko tam hodiť, počkaj. Idem, hážem. Nemôžem, ešte 12 sekúnd, boha. No to není jen tak, víš, že hodíš si tak v bárku. No ne. Doprava nám. Skákali jsme někde tady, za to. Jo. Tam je na tom. Jo, jsou tam. Bude chtít naše podle mě. Jo, přeskakuje. Crack. Vlastně tam dáreček. Kámo, svědí mě uši, hej. Podle mě to je cheater, nebo to je tak strašně lehké lobby. Crack. Jedna nebo druhé. Něco z toho, ne. Který? Buď tu je cheater, anebo tu je strašně lehké lobby, vole. Pušťám jít na toto. Zkusím jít tam predskladit ještě jednu. Tam sa fajťa, kámo, jak... Ale pozdrav, aby sme neboli zaujatý jedným týmom, a zatiaľ druhý tým nám pôjde do zadku. To je na hovno. Letec? Na kostel? Tady je na kostele. Na věži. Zada. Vinice. Dva. Crack. Tu jsou. Crack? Ne, ne, crack. Zatrakem je, zatrakem. Jo. Tam mu ta zelená. Jo, za nami, jo tam. Je po mně. Rychle, zdravím těma. Tam je... Já jsem ho viděl. Pojď nám, pojdu. Už jdou, už jdou, už jdou, už jdou, bacha, bacha, bacha. Jsi až prděl na kámu. Z druhé strany kou. Zada. Za nami, za nami. Musíme je vyjebat naši. Dead. Z druhé strany. Z druhé strany. Tu nech se fajtě. Jsem další tým, kamo. Dead. U nás, u nás. Krak, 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 tu je, tu je. Píče, já jsem na druhé straně hoší než vy. Tu je prece ještě do píči. Ten spodek, jo, jeden. Píče, mi to zabije, to prece, když jsem schovaný. U nás, jedno HP. To je píči, já jsem v píči, kamo. Pojď do píče. Nemám šili, kamo jsem piči úplně. No a to je v kundě, kamo. Goldí, kamo, tak to mě vyhl, piče, na hole. Ty je piče. My god, piče. Piče, 9 kilů, kamo, jo? Já ho reportuji tě ho radšej. Já mu dávám radši report. To je jako jak hraješ, kámo. A možná je lucky. No kdo je líder? Maverick. Já to je prém. Zajímavé. Ale ako vedel o ňom, že tam pôjde, vieš? Neviem, no.
Plus 23. Pane bože. Minus 13, kámo. No taky čuráci, kámo, my tam vybijeme ty kokos. Fakt, že jich. Zkus to zapnout, ty kámo, ty máš. No, nižší ten. Nižší rank. Mávo, a ty hraj... Ty hraješ, co to hraješ? Ramku? Já? No. Já hraju všechno. MTZ-ko Ramku. B50-ku, tak. Jasné, jasné. Kámo, ping 67, ty, co to je? No než to naště, já jdu skočit rychle na cigo, tady urvu dekl a... To je to, že ja žijem v Alpách, vieš, takže... No jasné. Já se z toho zblázním, z toho dítěte, ty vole. Podvodník. Co? Jde zase do toho Ground Zero? Asi jo, ne?
Pojďme. Teraz tam pojde všetci. Ty buďte ve vzduchu, uvidíte kam půjdem. Jo. Kolostro, vítej tady. Nikdo nejde. Jdu tam. Dobre, iba na tu je hore. Fajci. No, prečo mi to nedáva žiadnu zbraň? Penízky máme. Jo, dá mi, jo, na modré. Jo, mám preco. Jo, mám mortar. Nice. Pojďme, loadout. Brácho. Kdybys chodil častěji, tak víš. Peníze už opu, jo, kluci. Aha. Beru muničku. Mhm. Ale armor nemám, jo, kluci. Já mám. Ty pičo. Bacha, snapper, snapper. Jo, já jsem to. Ale to bylo. Oh my god, kamo. Traja jsou tam. Maj preco. Já tam to nechápem. Člověk se ani spadnout nemůže. Ty vole, ani ní, ty vole. Pušu, už váš pušu. Pičo, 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 u mě. Já se můžem pojebať, už jsou tu. Už se jebu. Pušu. Obíhají vás z každé strany. Pojď, stáhneme to odsud, ne? Jeden camping loadout. Jeden je na loadoutě. Tam bude. Já musíme vyjebat. Já se vyplejte jenom nám plus zero. Crack. Zkusím jich. Chcete mi ho značit? Já nevidím. Nevidím je. To... Tam byl zatím, ale jestli to stáhl, to netuším. To je do mě, dead. Nikdo to není. What the fuck? On spadl dole, alebo čo? Pojď si pro zbraně, nikdo to není, hanem. Pojď hanem, hej. Yes. On se odpojil, kámo. Kdo se odpojil? Já jsem ho dávno, ale on se odpojil, alebo zmizel. No, možná... Jo, díky kolo. Mají už ty zbraně? Jo, mám. Potřebuješ muničku? Já bych docela jo, no. No. Tak si vyhoď, si v klidu. Ale nechápem, já jsem ho... Víš na granátky. Na Ivo, chutej ho ohnem. Kup si selfko. Mám. Nemám peněze. Na, to máš. Če? A pěkně to Ivo, ať vymře jsem. Če má koupit Ivo? No, Ivo no. U korunky jsou. Okay, tak já potom. Tady, na zelené. Tak pojďme. Počkáme, kam půjde zóna a jdeme. No, musíme jít sem. Nejde, tady je na pilot house asi. Je to možné, ale můžou být i ghosti, že? Ale nevím, zpráva. To bychom vyjebali, někde tam je iba jeden. To je... Vypadá na... V house vyjebali. Ty pič, tak kladný. Lepší jde, mám 23, no jdeme. Ten je full crack, kámo, jedno HP musí. Nechoď ty za zemi, zbytečně.
Jo, no. Tady musíme do... To dám, jo. Chvala za, aby se nás neoběhli zprava. Pojďte na Lighthouse, pojďte směr do Lighthouse. Jo, okej. Sniper. Kde? Zlava. Zleva, od té bountiny. Týpek padá. Tam jsou dva. Tři. Hanky teďka. Pojďme vyjebat ty před náma. Na tom Lighthouse, jo? Jo, tady jsou. Down, minus. Nice. Ještě jeden u mě. Ty kundo. Jeden má sledu, jeden má sledu zvládu. Jo. Jdu si rychle pro své věci, jo, kluci. No, pojď. Kde bylo tu nech zaskali? Ne, pičo. Chtěl. Odsud někde, anebo spíš odsud. Jo, pošli. Ne, od mostu tam, od mostu. Už mi jdou. Ty piča, uuu. Kill confirm, pošli jdou. Jdu si piknout loadout a jdu vám pomoct mě. U mě je, kámo, já jsem si myslel, že ještě jeden... Gold jednotka skurvená. Vyjebaný kokot. Pardon. Žijete? Ne, žijete ani jeden. To mu nechápem. Kal, a to si na golu a vem si, že ty vole, my jsme... Píčo, je nade mnou jsou ty vole. No, ty, ale ještě horší jsou goldi. Na dva. Jo, jsou nade mnou, vím o tom. Bez pravě, víš. Mám shotgun, pohodně za to. Pojď, ne? Jsi dole? Jo. Koho fajtíte, no? Já nikoho, já jsem schovaný, vole. Ale nad náma je fulka. Nic se pobíjí. Co mám on zabít, vole? Víte, se požádá nožíky už, jo? Nevidím. Pojďme doprava. Oni budu kempit loadout. Zadá ho šík. Tam bach. Píčo, jenom šíkde kámo. Tu? Za zelené? Já už nemám šíkde, ty vole. Klidu. Mám sniper, počkej. Crack. Ty zmrde. Pojďte sem do tunelu, pojďte sem. Pojď. Dva down, až jeden tam je. Daj, jo, bacha. Koti mají loadout, kamo, tady chápeš to? Nevadí, ale já mám, aspoň jsem se na, a mám slovku. Stáni to. Jo, nad náma běží, vole. To je v piči tady. Už jdou. Mrtka jedna. Dead, squad one. Dead, jeden. Pojď si, jo, máme všichni, jo, loaded. Zada! Jo. Kurva. Vyrej se. Jo. Nedám. Je granát, bacha. Ty píčo. Kam jsi prdel, zvěrej se. Já jsem. Nemůže se, nemám. No a to je ještě jeden do píče, kurva, že jsem ušel. Ono zvedá, kamo. Tak zvedá. Nice. Zabil si ho? Jo, toho dávno tvého.
garáži. Pozor, že by nám zadu nešel, tam tak ozadu. Já tu potřebuji, ať tu skočí Maverick si pro věci, víš? Jo, jo. Vidím. Já ani nelutím nic. Pojď. Ty pičo, no sám. Kde. Crack. Piča jedna, vole. Dead, good, good. Pojď mi zvednout, vej. Pozor, nemůžeš stopo. Z pravé strany, jo? Jsem tak byl jeden ještě, na modré. Pičo, nemám granáty do piči. No, ale jedna má. Aha. Padá jeden dole. Pojď, pojď. Jo. Bacha už je, bacha, stane to. Sniper, sniper. Vidíš, nad náma jsou kokoti, jo? No, pojďme, zlali. Jako nemusíme jít, ale prostě potřebujeme se dostat do zóny, dopředu do piči. Podá mi. No mě se nechce jít tou zipkou, vole. Ne. Máme po pravé straně. No tak nás nebudu čekat. To nás zrazí vouka, vole. No to jo, bro. Co ve vodě, bacha? Kde? Vpravo, tady, vole. Musíme jít sem pod to, se dostat kamo. Nad nami, ne? Ne. Hlídejte ten zara teďko budu skákat, kamo. Jo. Aby to tak nebolí. Tam je hore. Možná vykupujte. Skočil jeden hore, muž. Kamo. Down. U mě. Nebudu. Vipe. Nad nami. Vysíláš? Down? Mám down. Jeden ale dal se down. Asi zlava, ne? Zada. Crack. Dead. Nice. Bacha, na live vám, že nahoře. Nemám smoke. Dám. Zvedám, nemáš smoke? Nemáš, že to bylo. Musím si smoky, kámo, vylezu muniček, vem ty si smoky, tady. Panem. Ještě. Mám. Jdem po zebřiku. Crack. Za nami. Jeden crack. O, jsem na druhý. Ne, tak do piče, v hausu je. Ale hovno život. Kde to jeden? Ty piče. Já jsem nebal nabit. Sorry. A celkom dobré, ne? Aspoň si dusu, no. Jo. Ale vidí to. O. Škoda. No aspoň, že to není minus, že máme. Jo. Kolik jsi dostal? 50? 71. 93. Ne, nefraješ. Dobré, to je MCVčko. 49, no. Jo. Kluby šlachy, jak mají být? A jak máš postavené, nebo co? Chceš vědět? No, řekni. Počkej, ne, kluby. Dám ještě dvě hry. Ok, je. Takže mám long barrel, 16,5. MTZ-ko, ale jak máš MTZ-ko? Nie MTZ-ko, MCV-čko. MCV-čko, no. Long barrel, 16,5. Co to je za píčov, nejaká má MCV-čko? Počkej, vydrž, limit to. Nejde to už, no, tak se na to.
Kámo, to čeho? Takže v pre lobby, ne, to můžeš. To nejde. Jo, vlastně v pre lobby, ne. Na nákoně. Jinak díky kontrata, follow. MCV, jo. Jo. Dobre to střílel, fakt. 16 za půlku dal. Jo, VT7 Supersor. No to je v piči, nevadí. Tak mi ho vyhoď potom, teraz, ho zkusím. Teraz vyskúšaj nastaviť, teraz si to pôjde. I wanna be... Kámo, no? No? To jo, no. OK. No. Dobre, takže... Takže máš tam VT7 Supresor? VT7, jo? Jo. No. Eagle's Eye 2.5. No, jo, optika, než. 2.5. Star Eagle. No. 60-kový dramkový zásobník. No. A Regal Heavy Stock. RBčko. To je dobré, jo? Jo, je to... Je to fakt laser. Ale díky za follow, Dodo. Dodo potržítko, Odot potržítko 11, vítej tady. Díky za follow. Vyskušaj, no. Okay. Tak na dálku je to... Podle mě novou rýkol těž. Prvé strody jsou moc také, že horizontálne, ale potom po takých 10 strelách to už iba ťaháš do dola. To ano. Dobré, to je. Hm? No. Jdem na to? No. Co tam těž hulí? Já. Co hulíš? Elektronku. Co hulí? Elektronku. Já něco v něj máš, či? Kámo, co se... Jdeme na ten pír vyskúšať? Pojď. Já bych to zkusil. Bude ti tam hodně lidí, jo? Mm-hmm. Tak my budeme ty, co? Kámo, no tak to je jako rychlý gulak, ty vole. Stavujte do píče. Dám. Jeden je na HP. Ještě jeden, je dávno těch, dome, nice. Ne, ty senka někdo? Dou nám. Odkiaľ? Z benzínky. Mhm. Jdu? Počkej, mám snipu. Dva týmy. Bacha, no, z vinárky. Z vinárky, jo, fajtí. Jo, z vinárky. Já bych se vystřelil na to. Asi to jiné, no. Píče, musím nějaké peníze. Za nami, za mě. Je, odkiaľ. Ze spodu. Kámo, co mi to zdal, kámo. Zada. On se dává, tam se dává. Jedno HP. On se dává hore. Jak je to? Bože můj. Pušuju z benzínky. Ty čuráku, vole. Tady je, pušuje tě. Jo. Máš marknutého, tady je další, kámo. Mhm. Máš tam dva.
lítáš, tak bach ho kam to už napíč. Tam je fulka už, jo? Kámo, co mi dal zase do píče bez shieldu? Zabij ho. Musím jít do píče, zabij ho. Mám to na Discordu. Jdem pryč, jo? Jo, jdu pryč, kámo. Už nás jdou, pojď. Jdem tu? No běž někam, ať máme to. Ne, dobre, tu skakají, jo, vole. Ale pozná na to jiná lavo. Na střeše je. A vevnitř. Na do piče, co to je, vole, kde je? Zabili se? Ne, ne, jeden, tam je další. Tam je další. Další je tam. Crack. Dám. Nice. Nice. Je tu ujevi, ty vole. O, krek. Pojď, pojď. Kolik tam je? Dva nebo jeden. Kamu, jak si viděl, jsem tady piči už pošel, kamu. Já jsem piči, kamu. Schovaj se. Ale dostal minu. Je to... Je to nahovno, musí další tým. Jo. Myš na drop. Tu nech se fajtí. Píčo umíje tým, kamo. Mhm. Já ho zkusím dát. A na vrchu je u tebe taky, vole. Běží, běží. Down. To máš ty zmrde, vole. Minus. Na na myši. Loda je čistý, či? Jo. Kámo. Hodím ti smoke, nemám do piče. Aha. Nad náma jsou. Jo jo, ale jeden od nich je mrtvý, ale už jsem padal. Jde, jde, jde. Bacha, vole. Pojď, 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 pojď. Než mi můžeš. Přece prdil, kamo, ne? Ty vole, zmola, ty vole. No, já jsem píči zase, kamo. To je píči zase. Za spodu ti jde. Jo. Kde mě jde zara, kamo? Pojď sem, vole, honem. No, já jsem. Kamu. Běž pryč. Já už jsem se zažil. Běžíš další. Ne, na vrchu do ptíče už je. Pojď tady. To vlastně někoho? Do píče. Kurva. To jsou taky píčery. No, to jsou oni, kam to je píču zas, kurva. Já bych se myšel od nich preč, lebo toto jsou... Vidí a... Na tobě, jo, mabe. Já musím se naučit, kam. Oni nebyli dobří, jako, ale píče. Ne, len, pušte spolu, to je to. No, dochodí spolu, no. Jsou tu, jo? Na vrchu, abo kde jsou? Jednoma. Down. Shielduju se. Tu.
Crack. Dva tam jsou. Dej, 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 dej. Dej, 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 obi dva. Už se puši jedno HP. Jedno HP. Čo mám v rukovnici, kamo, pičo? To ser. Jo. Děkuji. Meru na B, kamo prostě. To jsem dva týdny. A to byli zase jiný týpci. Máte plusko aspoň či? No kde, bo mám minus 6. Minus 19 tam. Ne, ne, to je... Tady ta. Víš? Nic, zkusím, já dám ještě asi jednu, vole, nebo asi jednu, vidíme podle hry a valím spát. Kámo, že mi chcipne vždycky na takové blbosti, ty vole. Ale za to přišel bracho. Aha. Počkej, ne? Parararara, co tak dlouho hledá? Nevím. Zkuste vy, od menšího. Tak ty jsi menší, ne? Ale od menšího, lebo já mám vysoký ping. Od nižšího. To nevím, ne? Já to jsem chtěl. Dám ti promo, zkus. Maverick, tu máš. Pěkně. Kebab IKEA. Hm?
Nevím, či to najde, boha. Aj, kusy. Se nudíte, že? Všetci spia. Že co? Všetci spia. Hej, hej, hej. Nie. Mazec, no. Hej. Nice. Nič. Mm-mm. Možno to nájde len. Nájde to, to treba, protože ty si gold, chápeš? Ja viem, ja viem. Takže to chápu. Musím rád kamo vy, musím rád z toboru. Nemeně. Jo, aby se zvrátil na to, co se teď propadil, že? Budu prostě už Diamond 2, takže musím to dělat. No, už to našel. Kam oni slevnili ty piče, já jsem si to ani nevšiml, ty vole. Tak to musím opravit. Tak, hej. Ty to je správne. Kamo, nepovedz mi, že mám lag, inak to prejebeme. Mám 700 ping. Kamo. Sa mi to normalizuje. Ale dúfam, že... Zase... No. Peter Pan, hej. Peter Pan. No. Najlepšia vec na svete. Fajte sa s jedným a druhý to zabije. Já ani nevím, jaké máme lobičko, kluci. Diamond 2 jsem teda viděl. Fakt? Prdeli.
Ty vole. Buďte ve vzduchu a pojďme se kam půjdu. Vyskočte a buďte ve vzduchu. Na pír letí jeden typek. Jdem na pír. Jo, to musíme umlátit ty vole, není možné už. Zadávám na ti další. Verte nějaké zbraň na střeše. Další vám přistal. U mě. Ty vole, další. Piči. Na benzínce jsou. Přistávajte tam další, kamer. To stahuju. Vem auto jít pryč. Tu už někdo dost byl. Do piči. Tu je typek. Nice. Nade mnou. Já vím. Krek. Zabil jsi ho? Ne. Pojďme do piče. O to chcípnem zas. Mám UFK a mortal, jo? Mám dvě snipy, takže můžem. Jo. Rychlo, presnapovávat. Škoda. Zas mám vysvětlit. Bacha, už to můžou být, jo? A nebyli. Asi. Bože. Máme loady, ne? Ne, máme. Piče. Přistál? Máme na drop. A jak mám shop? Ne, já jsem ho vyměnil za to, do piči. Tak zpátky za tebou, máme jít? Ne, já vám tam hodím shop, vydrž. Jo, musím najít ten shop, kde jsem ho dal, kolo to je. Crack. Počkej, jsou tu někde, vole. Kámo, on už má svůj loadout, ty vole, mě poser, ty vole. Na vrchu. Piču, mám mě rozjebal, kámo. Nebudu lhát, piču. Pojďme, peníze. Kde je ten shop, kurva? Na střeše, kámo. Do piče. No, kámo, jsem nahoru, vole. Kde je, víš? Mám ho. Hoď, Za nami. Jde cluster. Wow. Pojď. Mají tam preco cluster. Musím jít kam do zóny, to je na pič, tady. Kam jdem, na vinárku nebo doprava? Já nevím, asi na vinárku. Tam jsou tipsy. Granáty. Granáty. Pojďte dolů, k sobě když tak. Jo, musíme fakt být už teď u sebe ty vole, jinak jsme v piči. To je vyjebím tady.
Je tam furt. Crack. Dostal. Musíme jít kam, pojďte dozadu. Pojďte zpátky. Já mám smoke tyž. Tak pojď tunelem, vole, ne? Pojď. Však jdeme, pojďte. Trpí? No já jsem to. U nás nad nami. Jo. No. Pojďme, přijdu sem. Za mňou. Někde prostě pro mnou je. Na vrchu se foutí. Jo. No. Jdeme po ní? Oni přijdou kamo. Ano. Oni na nás čekají už. Crack. Tak ještě na tebe. Down. Tak, tak. Ještě vědět někde tu nage. Na kouzi. Nice. Nice. Kupuju UFko, jo, kluci? Jo. Mám. Pouštím. Jo, hned opust. Na střeše. Jo. Snipík, jo? A na další střeše jsou další. Kupte preco nebo mortal, vole, co máte, vole, máte peněz, vole. Crack? To nebylo dobrý napad. Na té střeše je vykrupovaný, jo? Nemám peníze. Jeden crack vzadu. Ještě kupit preco. Já ti hodím smoke, pojď. Nemám, mám mortar. Tak Kuba, kde tam? A já u tebe vidím 3,5 mevary. Kde to mám hodit, ho znaš? Tady to hodnáme na ně. Máme dobrou zónu zatím, klidu. Tak čo, Au, vole. Nejde z baraku, vole, nevím odkud. Už nejde. Umači ty. Je zapnutý. Tam on mi odma prefer, ani jsem. Kostel ještě. Jo, na kostele je furt. Na dvojce. Pane, budu pušovat. Už není. 57, tam tím směrem. Má vědečku mě bez ho tam mít. No tam jsem. Jo, sedím. Pičo. Ale tohle by vůbec nechcípat, ty vole. Já nevím, to je pino. ...42 před vama, jo, kluci? Směrně. To já mám 500 ping, nemůžu vrát. Če?
furt je na té dvojce, že, Mevo? No, tak tady se přebíhají na trojce zadu. Ty píče, to zóna, to je v píči. Do hausu nahoru. Mrtka přistávala tu. No, jasně. Další přistává. Tak, prý mě. Do vody šel, do vody. Jo, jo. Znamená kastr na sebe. No. Ty piče, mi to prostě down, skoro down je piče. Další mrtvol. Tohle mi padá jeden na kastr. Hej. Já sa ani toho nedotknem, až ma to dávne. Je venku za sklama, svoj pred tebou. Jo, crack. Skúsi ho vyjebať. Zvonám ešte. Poď na masu. Bacha, jo. Máte dost armoru? Chcete armor? Bacha, pro co? Mám dost. Já vyhodím muni, hoši. Tu máte muni. Granáty a tak. Nemáte někdo nastaknutí Semtex? Ne, můžu ti dát termo, jestli chceš. Ne, mám, dobré. Dám. Dám, strašně. Ty vole. To mám chcíknout, no a jsem piči. Já mám šivodu prostě. Sorry, kamo. Jdu, vole. Pohoda, za vám ještě, to doběhá z zóny. Pičo, dáš. Aaaa, já jsem pičus, ty vole. Uhrali jsme to na nějaké solidní místo. Pičo. Kámo. Dobré klaster, kámo, piče, to mrdám. To je piču s kámo, to není možné. Dáme se? Ne, já už nejdu, kámo. Pusel. Já už jo. Tak já vedu jako nehrál, kamo, ale prostě musíme vytrájet aspoň. Ne, ale aspoň dua, ne? Čuj? Ty jo, to dua ne, to bude to rozpadl Resurgence, vidí. No i Resurgence, dua. No. Ale jako myslím ranked Resurgence, víš? Já dua, ne? To jdeme zítra, ne? Zítra na se vyspíš, jdeme. Jo. No. Nicméně díky kluci za hru. No. To jdeme zítra, tak si mějte hoši. Jo, měj se, čau. Ahoj. Tak, díčky. Tady, pičo. Jsem slepý, vole. Sorry. Tak lidičky, díky moc za neskutečnou podporu, předplatné donety, hej, díky moc a budu doufat, že se někdy ukážete znovu a že to takhle půjde dál, krásně, díky moc, dál a někam to dopracujem. Nicméně já jdu spát, vy se mějte krásně a dobrou noc. Čus.